Hezký den, milí diváci XTV v pořadu Na zdraví. Říká se, chraň ho jako oko v hlavě. Asi to oko opravdu potřebujeme jako orgán, který nám dává pocit toho prostoru a té krásy z té okolní přírody a ze všeho, co nás v životě potká. A proto mým dnešním hostem je člověk, který očím asi bych mohla říct nejlépe rozumí v celé České republice a možná i ve světě, primář oční kliniky Gemini, pan doktor Pavel Stodulka. Dobrý den, pane doktore. Dobrý den. Řekla jsem to správně? No určitě ne. Myslím, že v České republice je spousta kolegů, kteří rozumí očím parádně a máme českou oftalmologii oční chirurgii na vysoké úrovni, takže naštěstí je nás hodně. A já jsem opravdu rád, že můžu říct, že česká oční chirurgie se může srovnávat s kteroukoliv oční chirurgií ve vyspělém světě. To je moc dobře, protože já vím, že vy jste provedl spoustu očních operací, širokou škálu očních operací, které třeba se běžně neprovádí. Pojďme ale začít od začátku, abychom to našim divákům co nejvíce přiblížili. Co vlastně to oko je? Jak vlastně vypadá ta jeho anatomie? Na co si máme dávat pozor? Tak oko je vůbec nejcitlivější místo na lidském těle, to říkám studentům. Pánbu, příroda, jak chcete, nás vybavila tím, že oko je velmi citlivé na svém povrchu a proto vlastně nedoporučuji, abyste si nechala někým sáhnout do oka. Mm-hmm. A kdo si vlastně sahá do oka sám, dává si třeba kontaktní čočky, tak ví, že pokud si oko poškrábe někdy, že to strašlivě bolí a nezapomene na to. No a je to důležité proto, abychom si udrželi oko zdravé a abychom mohli dobře vidět, protože v historii vlastně při vývoji lidstva ten, kdo dobře neviděl, tak zaprvé tu kořist nesehnal a nepřežil, anebo se sám stál kořistí. A jak říkáte teďko, oko si může poškrábat třeba, když vkládáme oční čočky. To byl jeden z mých dotazů, když vlastně teď jsou moderní barevné oční čočky, jsou ale třeba moderní umělé řasy. Co všechno můžou způsobit, nebo viděl jste ve své praxi, co všechno můžeme způsobit tím, že si nedobře nalepíme, necháme nalepit řasy, anebo špatně vložíme čočky do oka? Tak častěji jsme viděli podstatné nějaké poškození oka právě z kontaktních čoček, kdy se manipulací s kontaktní čočkou zanesla do oka infekce. Já si vzpomínám dokonce na mladou studentku vysoké školy, která přespala někde po nějaké party s kontaktními čočkami, měla ty kontaktní čočky, no ten roztok, ve kterých se uchovávaly infikované bakterie, která se jmenuje pseudomonáda, která je velmi agresivní a právě tím, že ta čočka infikovaná tam zůstala déle, tak ta bakterie pronikla do stěny oka, do oka a ona v podstatě tehdy oslepla na to oko. A to až úplně z takovéhle věci. No, nedalo se to, ona byla hospitalizována, a my už jsme ji potom viděli až nějak ex post, ale myslím si, že kdyby přišla k nám v té fázi, tak to poškození bylo tak velké, že bohužel se tomu už nedalo zabránit. Takže kontaktní čočky moderní jsou velice dobré, jsou bezpečné a musí člověk o ně opravdu velice pečlivě starat. A to riziko poranění oka při manipulaci určitě vždycky existuje, ale hlavně pozor na tu infekci, která může oko poškodit i nezvratně. To je velmi důležitá informace pro všechny uživatele čoček. Pane doktore, vy používáte ke svým operacím lasery. Mě samotnou jste před zhruba 8 lety operoval a vyměnil jste mi obě čočky, říkám to dobře? Říkáte to dobře, používali jsme u té operace laser, byl to tehdy laser Victus, který jsme používali jako první v Evropě. A pan prezident Klaus byl jedním z našich prvních zákazníků a pokud vím, vy jste byla velice záhy po něm. Ano, je to tak. Já jsem vlastně viděla vaši operaci v televizi a velice mě zaujala a tak jsem vás oslovila, protože na spoustě jiných klinik mi řekli, že vlastně moje vada nelze operovat tenkrát v té době. Co tedy dneska tím laserem všechno zvládnete? Teď úplně vidím ty naše diváky, jak se ptají, no dobře, a když jsem teda dalekozraký, krátkozraký, šilhám, nebo mám tu pozrakost, co všechno se dneska dá laserem vyléčit nebo skorigovat? Tak můžu říct, že laser je vlastně základním pracovním nástrojem očních chirurgů dnes a bez laseru si vůbec nedovedu náš obor představit. A můžeme korigovat téměř všechny běžné oční vady, to znamená jak krátkozrakost, lidé špatně vidí do dálky, tak dalekozrakost, kdy mají brýle, které už potřebují jak do dálky, tak do blízka. A u té dalekozrakosti se často operuje buď čistě laserem, anebo se laserem připraví vevnitř v oku čočka a vloží se do ní nová čočka trifokální. A existuje ještě vada tzv. Astigmatismus neboli cylindrické dioptrie, která se kombinuje s těmito již dříve zmíněnými vadami. I tuto je možné laserem korigovat, co může být překvapivé pro mnohé lidi, že úplně nejčastější, nejobyčejnější vada jsou brýle na čtení. Mm-hmm.
Každý, kdo brýle nikdy neměl, tak po té 40 začne natahovat ruce, potom potřebuje brýle na čtení a tato vada překvapivě oční chirurgii odolávala vůbec nejdéle a není úplně dost dobře možné korigovat těmi lasery, protože je to dynamický proces, oko ztrácí schopnost zaostřovat do blízka a když ho zaostříte laserem do blízka, zase pak by nevidělo dobře do dálky. A nám se právě podařilo v posledních letech i na toto najít velice zajímavé řešení, jmenuje se to mikročočka. A ta je vyrobená z biokompatibilního biosyntetického kolagenu, vyrábí se ve Švédsku, ale zase potřebujeme k tomu laser, tím laserem vyrobíme v rohovce v té průhledné části oka vepředu takovou štěrbinku, do ní se implantuje ta mikročočka a člověk pak dobře vidí i do blízka, takže i tady no, na tuto poslední vadu už máme dnes. Ano, máme dnes nějakou metodu. Takže všichni diváci XTV, kteří se teď koukají a potřebují brýle na čtení, tak mají možnost teď zavolat do Gemini a nechat si implantovat mikročočku případně po vyšetření. Tak toto je. Není to nebezpečný? Není to nebezpečné, nicméně každý chirurgický zákrok nese sebou nějaká rizika. Já to trošku připodobňuji tomu, jak když si sednete jako spolujezdec vedle někoho do auta, zeptáte se, co se nám všechno může stát po cestě, tak je toho moc. Ale pokud vás veze někdo, koho znáte, kdo je vyspaný, zodpovědný, nepil den předtím, nejede jak blázen, protože spěchá po ledě, tak ta rizika v dopravě snižujeme na nějakou přijatelnou míru a asi všichni tím autem jezdíme. Trošku podobné je to s tou oční chirurgií, když vás tedy pečlivě někdo vyšetří, správně zindikuje, odoporuje tím nejlepším vybavením, tak ta rizika jsou přijatelná a jsou velice nízká. Kde můžeme najít kliniky Gemini, teda po České republice? No my máme dnes 11 klinik, 10 z nich je rozprostřeno po České republice. Tady v Praze máme 2, v Ostravě máme 2, jinak je to většinou po jednom v těch větších městech a máme jednu ve Vídni v Rakousku. Už je takhle do zahraničí jste expandovali? Už 10 let jsme ve Vídni, přímo naproti vídeňské opery a poměrně velice úspěšně jsme se tam etablovali, když to na začátku nebylo úplně jednoduché, přece jenom mentalita rakouského pacienta je odlišná a já jsem to dopředu nevěděl. Tak to je krásný, teda, že jste takhle krásně se rozrostli. Pane primáři, kolik tak vyjde taková implantace, říkám to správně, implantace. Mikročočky? Ta operace stojí 19 000 korun, ale v současné době u nás běží klinická studie, kdy se ověřují dlouhodobé výsledky tady této operace a tam je dokonce možné se za určitých podmínek kvalifikovat k operaci zdarma. A to najdeme na stránkách Gemini.cz? Ano, na stránkách naší kliniky je možné si potom napsat mail nebo zavolat. Pozveme toho pacienta na vyšetření a pokud splňuje podmínky, nebo navrhneme mu nějaký způsob operace a pokud by splnil podmínky pro tu klinickou studii, tak je to možné dokonce i zdarma. Výborně. A vy máte světové prvenství operace za asistence laseru Keranova s robotickým ramenem, je to tak? Nebo je to? No, to je jedna z operací, kterou jsme udělali jako první na světě, která se tedy udála ve Zlíně na klinice Gemini. A femtosekundové lasery, které se dnes používají k očním operacím, tak umožňují soustředit to laserové záření do ultrakrátkého okamžiku, do opravdu malinkatého zlomku sekundy a díky tomu je možné dělat super přesné věci, které byly dřív nepředstavitelné. A firma Keranova povýšila tento princip ještě o jeden řád dál, protože dokázala znásobit počet těch paprsků, dokázala je dále zpřesnit a proto je možné operovat až několika násobně, zhruba 20x rychleji a přesněji. A tímto laserem, protože s tou firmou spolupracujeme na vývoji toho laseru, nám se podařilo už spolupracovat na vývoji některých dalších laserů a jeden z nich, který se jmenuje CapsuLaser, byl jaksi vyvinut tady v České republice ve spolupráci s kalifornskou firmou a s tím femtomatrixovým laserem, který už jsme operovali první pacienty a ty výsledky jsou výborné a chystáme se ještě na další fázi tady této operace a věřím, že laser Keranova bude poměrně brzy femtomatrixový laser s tím robotickým ramenem sloužit běžné klinické praxi na mnoha dalších místech. A jak dlouho trvá taková běžná operace oční? No tak záleží, z jakého úhlu se na to podíváme. Když operujeme běžné odstraňování dioptrií, tak tam je možné odstranit jednu dioptrii zhruba za 1,5 sekundy. Ale to neznamená, že by co 10 sekund šel jeden pacient. Ano, ale opravdu je to řádově, jsou to minuty. A ten pacient teda není v narkóze?
Ne, my jsme schopni v oční chirurgii dnes téměř všechny běžné operace dělat ambulantně při znecitlivění oka kapkami a u těch složitějších operací, jako jsou třeba transplantace rohovky nebo operace sítnice, se ještě aplikuje injekce umrtvovací k oku nebo za oko, ale naprosto většině případů není potřeba pacienta uspávat. No a teď teda povzbuďte naše diváky, protože spousta diváků se určitě bojí a říká si, ježišmarja, tak oni mě neuspí a teď se mi bude někdo vrtat v oku. Pojďme jim říct něco, proč se nemají bát. No, ono je to tak. K nám na kliniku do Zlína jezdí a létají kolegové, mohl bych říct, celého světa téměř se dívat právě na ty operace novými lasery. A často slyším, a vy tady ty pacienty nijak neuspáváte, vy tady nemáte ani anesteziologa, vím, ani nedáváte do žílí žádný nějaký uklidňující prostředek. Jako, jak to tedy vlastně děláte? A já na to říkám, že úplně nejdůležitější dnes je to, aby ten pacient cítil tu pohodu, klid, důvěru od prvního vstupu, od první recepce, přes celý ten proces vyšetření až na ten operační sál. Nám například ve všech těch prostorách hraje stejná klidná muzika. Ono stačí, když ten pacient pak přijde na ten sál a tam najednou hraje něco jiného, tak ho to může znejistit. A hlavně se s tím člověkem bavíme i v průběhu té operace a zkušený chirurg by měl umět vycítit, jakou náladu ten pacient má, měl by ho být schopen uklidnit a myslím si, že právě ten rozhovor a ta interakce mezi operatérem a tím pacientem je lepší než uspávání pacientů anebo jejich přispání, protože ten napůl přispaný pacient potom už vlastně není schopen vnímat dobře toho operatéra a je narušena ta souhra. To s váma naprosto souhlasím, ta komunikace je velmi důležitá. Pane primáři, co zelený zákal? Jakým způsobem se dá korigovat, odstranit, léčit u vás? Zelený zákal, ten já trošku říkám, to je taková jako takový tichý nepřítel, trošičku zrádný, záludný, podobně jako třeba cukrovka, protože nebolí ani jeden z nich. A dlouho se ani vidění nezhoršuje, ale když už se pak vidění zhorší, tak jak ta cukrovka, tak ten zelený zákal už napáchali v očích takové škody, které mohou být nezvratné. Čili u obou dvou těch nemocí je potřeba je zavčas diagnostikovat a pokud možno dopředu vždycky předcházet těm změnám. A pokud se ta prevence tedy dělá dostatečně dobře, pravidelně, tak je možné naprosto většině případů zabránit nějakému velkému poškození očí a je možné toho člověka tedy uchránit před tím, aby byl třeba špatně vidící nebo dokonce slepý. Zelený zákal ve většině případů je možné korigovat očními kapkami. Dneska je celá škála velice kvalitních očních kapek a v určitých případech je ho možné a je vhodné ho i operovat. Ano, takže zeleného zákalu se nebojíte a pokud někdo ho má, může přijít klidně k vám na konzultaci a zkusit prostě všechno možné ještě. Určitě doporučuji chodit hlavně k ambulantnímu očnímu lékaři, který je schopen monitorovat, diagnostikovat zelený zákal. Oni mají na to dnes i velice pokročilé technické vybavení a myslím si, že ta obava z toho zeleného zákalu je možná zbytečně velká a důležitější je spíš ta vstřícnost tomu jít, nechat si to diagnostikovat a léčit, protože pokud se člověk někdy bojí té diagnózy a z toho důvodu nejde na vyšetření, tak právě může pokračovat nemoc a může mu poškodit oči. Jak se to projeví u toho nemocného ten zelený zákal? Kdy on vlastně pozná, že by se o něj mohlo jednat? Tak ten typický zelený zákal, který je takzvaně chronický, právě ten člověk to vůbec nemusí poznat strašně dlouho a ve chvíli, kdy zjistí, že špatně vidí, jim se typicky těm pacientům zužije zorné pole. Aha. Takže vidí potom nakonec, říká se tomu trubicovitě, a protože to probíhá velice, velice pomaly, tak si toho lidé velmi dlouho nevšimnou. A proto je potřeba udělat tu diagnózu a mezi tím právě zelený základ, což je vyšší tlak v oku, poškozuje oční nerv. A proto je třeba tedy záhy tu diagnozu udělat a předcházet tomu. Je to podobné s cukrovkou, protože někdy, my jsme si před chvilenkou říkali o očních laserech, které dokáží dělat zázraky a za 20 sekund odstranit 10 dioptrií a potom se ale mohu setkat s člověkem, který řekne, dobře, vy děláte takové zázraky, já mám měl jenom cukrovku, nic mě nebolelo, dneska špatně vidím. A vy jste mi dělali 3hodinovou operaci a to vidění se zlepšilo, no takový malinký kousek, jak je to možné. Ale bohužel opravdu ta cukrovka mohla napáchat takové škody, že už ani jaksi sítnicový chirurg se vším vybavením není schopen ten negativní
stav zvrátit. Jak doporučujete často chodit na kontroly k očnímu lékaři, třeba do 40 let a po 40. roce? A já si myslím, že pak stačí třeba jednou za dva roky, po té 40, do té 40, pokud člověk dobře vidí, ani nemusí úplně pravidelně nějak chodit. Takže myslím si, že tento interval by měl být dostačující, ale zásadně se to mění ve chvíli, kdy vám někdo zjistí diagnózu. To znamená, v té preventivní části, když se budeme pohybovat, tak když půjdeme jednou za dva roky preventivně k očnímu, tak bychom měli by takovéhle příznaky podchytit včas. Pojďme k šedému zákalu. Je lepší než zelený v uvozovkách pro vás? Svým způsobem je lepší, protože přestože šedý zákal je vůbec nejčastější příčinou slepoty ve světě, on je poměrně lehce operovatelný, obzvlášť v tom vyspělém světě, protože dnes máme všechny ty lasery a přístroje a umíme ten šedý zákal poměrně velice záhy operovat. Dřív se takzvaně čekalo, až uzraje, až ten člověk špatně vidí. Dnes ve chvíli, kdy už člověk nevidí na to, co by dobře chtěl a potřeboval na počítač, na řízení, na televizi, tak už v tu chvíli je většinou možné ho operací zlepšit. A v České republice se každoročně provádí asi 100 000 operací šedého zákalu, opravdu velké množství. Je to jenom mimochodem vůbec nejčastější operace na lidském těle na celém světě, operace šedého zákalu, takže oční chirurgové mají tu výsadu, že provádí ten vůbec nejčastější zákrok. A na druhém místě hned je potom laserová korekce dioptrií, to je druhý nejčastější zákrok na lidském těle, takže my v té naší specialitě děláme hned ty první dva nejčastější zákroky, takže za to jsme rádi. A ten šedý zákal je možné velice bezpečně a efektivně takhle operovat a ti lidé jsou velice spokojení. Je to taková krásná operace, kdy člověk přichází, špatně vidí a když odchází z toho operačního sálu, tak už mnohdy vidí o něco lépe. Už okamžitě hnedka takhle může to operaci. Tak být, není to tak úplně vždycky, ale může to tak být. A typicky to tak je u těch operací dioptrií, kdy opravdu, když má někdo velké dioptrie, 5, 6, 7, 8 dioptrií, přichází bez brýlí, sotva vidí, kam si má lehnout a najednou se posadí po té operaci a vidí na stěně, kolik je hodin a dívá se ven. Takže tak vám vaše krásné práce přináší i takovéhle krásné benefity momenty. A momenty. Úplně nejkrásnější z nich byl právě případ pacienta, kterou jsme operovali umělou rohovkou, takovou složitou oční vadu, kdy ten člověk neviděl několik desítek let a poté najednou viděl, tak to jsou úplně nezapomenutelné momenty pro celý ten náš tým. To každopádně to chápu, protože to musí být něco nádherného a pro ty pacienty a pro ty jejich rodiny vlastně je to takové prozření do slova a do písmene. Pane primáři, co kmenové buňky využíváte? Kmenové buňky, to je taková trošku, já bych řekl, modla nebo takové módní téma. Často se k ním obrací zraky klientů a pacientů a myslí si, že jsou všespasitelné. Tak, já si myslím, že mají velký potenciál, velkou budoucnost, ale že to bude trvat ještě dlouho, než budeme umět využívat a budeme využívat. A trošičku je to někdy i zneužíváno ve světě a četl jsem řadu nějakých zpráv o takzvaných podvodných klinikách, které inzerovaly ve světě nějaké téměř zázračné výsledky a nakonec si myslím, že to bylo velmi pochybné. My už jsme nějaké prvotní klinické studie s kmenovými buňkami na léčbu některých sítnicových nemocí dělali a děláme, ale znovu říkám, myslím si, že to je dlouhá cesta a musíme ještě jaksi jako lidstvo, jako lékaři a výzkumníci se dozvědět moc a moc věcí o tom, jak kmenové buňky fungují, jak se diferencují a jak vlastně dosáhnout to, aby ta kmenová buňka v tom cílovém orgánu, v té cílové tkáni provedla to, co bychom potřebovali. Takže vy spíše se držíte svých laserů a svých operačních metod? Zatím určitě ano. A dobře děláte? Já věřím, že pro pacienty dobře děláme, ale jsme otevření tomu a sledujeme ty nové trendy, co do budoucna bude. Léčba sítnice pomocí nitroočních injekcí, to provádíte také? To provádíme také. To je taky takový malý zázrak, protože, jak jsem říkal, že ve světě ten šedý zákal způsobuje slepotu, tak ten vyspělý svět už ho dlouho umí efektivně operovat, ale existuje nemoc, která se jmenuje věkem podmíněná makulární degenerace, je to degenerace sítnice a její takzvaná vlhká forma, kdy na sítnici vzniká otok a krvácení, je nejčastější vlastně devastující příčinou vidění a slepoty a vůbec ta makulární degenerace je nejčastější příčinou slepoty v tom vyspělém světě, protože se donedávna nedala vlastně nějak úspěšně léčit. A až téměř náhodou se zjistilo, že lék, který byl vyvinut pro léčbu rakoviny střeva,
my právě tu vlhkou formu té makulární degenerace vyléčit, aspoň tak, že se zpomalí nebo zastaví její průběh a v některých případech se i to vidění zlepšuje. Jak se na to pro Boha přišlo ze střeva do oka? No, přišel na to geniálně chytrý pan doktor Rosenfeld na Floridě v USA, protože ty farmaceutické firmy často přemýšlejí, zda ta molekula, která je pro jednu nemoc, by nemohla ještě nějak se využít pro jiné nemoci v jiných částech těla, ale tady u této molekuly se to nečekalo, protože byla příliš velká podle teorie na to, aby pronikala do té sítnice. Ale ona tam pronikla a ten pan doktor Rosenfeld na to přišel a někdy je dobré se nezastavit tam, když vám někdo řekne, to nejde, ale přece jenom zkusit, jestli a jak. No on to dokázal. A taková smutná, ale historka potom pokračovala, protože bychom si možná spolu mysleli, že když se zjistí, že ten lék, který už existuje, je relativně levný, najednou léčí tu nejhorší nemoc v tom vyspělém světě na oči, takže budou všichni rádi, že budou rádi pacienti, ano. Budou lépe vidět lékaři, že je můžeme léčit a bude hlavně rád výrobce, že vlastně ten jeho lék bude o to užitečnější a bude ho o to víc prodávat. Jenomže ten výrobce mezi tím si vyvinul lék, který měl podobnou molekulu, trošku menší, aby jakože vešla do té sítnice, ale on ho začal prodávat zhruba 100x dráž. A ten původní lék se snažil jakoby zamést pod koberec, aby se vůbec nemohlo prosadit to, že ten původní lék je na ty oči dobrý taky. Byly kolem toho dost veliké tlaky a bohužel to došlo tak daleko, že v podstatě legálně ten původní lék není možné v České republice dneska běžně používat. A já proti tomu celé roky bojuji a zatím relativně neúspěšně a myslím si, že v České republice se 100 miliony korun každoročně vyhazovaly a zbytečně, protože se mohl používat ten levnější lék, my ho dodnes tedy používáme, ale jsou kolem toho nějaké právní bitvy a on je stejně bezpečný a stejně účinný jako mnohonásobně dražší léky, které se oficiálně proplácí. Dneska už jsou judikáty a z Evropského soudního dvora, které říkají, že je možné používat i ten lék, který není jaksi originálně k tomu určen a tak dále. Je to složitá právní jakási dlouhodobá bitva. Jste ohromně šikovní, pane primáři, celý váš tým Gemini, oční kliniky Gemini po celé republice a teďko teda nově, jak říkáte, i v Rakousku. Strašně moc vám děkuji za dnešní rozhovor, byl opravdu velmi přínosný. Myslím si, že i pro naše diváky už dneska víme, co všechno bychom mohli, nebo s čím vším bychom se mohli na vás obrátit a myslím si, že naše diváci už se vůbec nebudou bát oslovit lékaře po vašich pobočkách, aby si došli na to prvotní vstupní vyšetření. Děkuji pěkně. Díky moc, díky. Děkuji za pozvání, děkuji divákům za čas, který tady s námi strávili a věřím, že to pro ně třeba bude taky zajímavé nebo bylo zajímavé a přínosné. Každopádně to bylo velmi přínosné. Mým dnešním hostem byl primář oční kliniky Gemini, doktor Pavel Stodulka.